Hele, Helixi, nechtěli bychom si jí trošku zaplavat? Jo, klidně půjdu. Hele, tak víš co, tak já tě žduchnu, tak pojď! Cože? Jak to, že jsme oba dva umřeli? V dnešním videu to bude velice zajímavé, protože dneska budeme hrát s Helixem Minecraft, akorát když se dotkneme vody, tak oba dva zemřeme. Zajímá vás, jak bude celé tohleto probíhat, tak sledujte dnešní video až do konce. Lidi, okamžitě dejte na toto video like, pokud nechcete, aby se na mě vylila tato voda. Jo, dobrý, dali jste ho tam, super. Takže čau to všichni, mě jmenuje Dalo a já vás vítám u nového videa, no a dneska jsme tady společně s Helixem. Čau Helixi. Ahoj, tady Helix. No a Helixi, dneska se budeme snažit hrát tady Minecraft, akorát je tady taková jedna speciální vychytávka, o které možná ty v tuhle tu chvíli ještě ani nevíš. No, tak to nevím, jaká by to mohla být vychytávka. No, já už to vím, ale myslím si, že to bude velice zajímavé. No a my budeme muset dneska vymyslet, jak tady tuto vychytávku tak trošku občůrat. A abych ti to přesně řekl, tak půjde vlastně o to, že se nesmíš dotknout vody, protože ty jakmile skočíš do vody, no tak vlastně umřeš. No a já taky, takže podívej, jo, vyzkoušíme to. A no a už jsme umřeli. Jako je to dost zajímavý, že? Nebude to zase takový problém se vyhýbat vody, když o tom tak přemýšlím. No jako nebude, ale mě by třeba zajímalo, co by se stalo, kdyby jsme si tam dali loďku, jako prakticky to se té vody taky dotknu, tak by mě celkem zajímalo, jestli mi to zabije, anebo jestli mi to nezabije. Co kdyby jsme si teďka šli vykraftit nějaké loďky? Jo, uděláme to hnedka teďka, pojď, hnedka to vyzkouším, je to taky zajímavé. Jo, já už tady mám skoro natěžené 4 dřeva, ale tohle mi fakt jako zajímá, počkat, takže hop, tak uděláme si tady rychle crafting table, no nice. A teďka už si tady vykraftíme jenom takhle krásně loďku, tak pojď, já už mám svoji lodičku. Jdeme to teda rozhodně vyzkoušet, mě to teda fakt zajímá a hlavně bacha, protože tady je docela dost jezírek, tak ať omylem nesletíš do vody, no protože jak jeden z nás letí do vody, tak máme po itemech, protože jak oni spadnou do vody, tak už je nikdy nezískáme. Tak já si myslím, že by se tady mohli vyzkoušet tu loďku, hele, podívej ta, a ne, ani mi tam neskoušíš žduchnu, nebo ti tam žduchnu já, tak počkej. No, tak tohle to asi fakt jako fungovat nebude. Tohle to fakt fungovat okay, nebude. Okay, no. No, my jsme se totiž dotkli té vody, že jo? To je úplně strašná blbost. Proč aspoň na loďce to nejde? Já jsem se té vody nedotkl, já jsem byl na té loďce. A jo, no vidíš? Ono ti to prostě zabije i na loďce. No já, no super. Teďka tady budem umírat furt dokola. Hele, já si myslím, že to bude rozhodně velice zajímavé. Každopádně teďka už dost zkoušení vody a myslím si, že bychom si mohli natěžit nějaký dřevo, udělat si nějaký itemy. No a musíme přežít prostě Minecraft, takže bychom si mohli postavit nějaký dům a taky bychom společně se mohli vydat do jeskyně v dnešním videu. Co ty na to? Protože v jeskyni taky bude voda, takže to bude aspoň trošku taková výzva. A doufám, že najdeme nějaký diamanty, že jo? Nebo no právě, když jsme našli nějaký diamanty, tak by to byla úplná ideálka. Takže počkat. Já si tady vykraftím hnedka takhle krásně krumpáč, boom. No a jdeme si natěžit krásně nějaký cobblestone. A tady dokonce už vidím železo, takže rovnou si budeme muset udělat ironový krumpáč. Ale co kdybychom se zkusili v dnešním videu dostat normálně do nédru? Do nédru, tak jo. No jako samozřejmě můžeme zkusit i dohrát Minecraft, jestli to zvládne. To bude docela těžké, ale myslím si, že my dva to zvládneme určitě, že jo? Fakt, takže myslíš si, že dokážeme v dnešním videu normálně dohrát Minecraft, jo? No, jako myslím si, že jo. OK, tak jo. Tak se nám to povede, že jo? Tak snad se nám to povede, jako já taky doufám, že jo? Já. Ty jsi voda, blbeček, voda, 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 voda. Sakra, tam byla voda, já jsem do něho spadnul. Co, to bude složitý ještě, hlavně fakt jako aspoň nesmíme umírat prostě u té vody, protože jinak pak máme úplně po věcech. A ty jsi mi říkal, sebral meč, nebo jsem ho nevykraftil, já jsem ho nevykraftil, že? Ještě tak, počkat, takže uděláme si takhle ještě toto a ještě si udělám sekirku, no na sekirku už nemám. Tak já tady ještě natěžím jeden ten stone a myslím si, že se budeme moci podívat do té jeskyně, protože v jeskyni to bude fakt zajímavé, protože tam nikdy nevíme, co na nás může číhat, když myslím si, že tady by teďka neměli být ani speciální bubové, hele. To musím ještě vykopat, já jsem tady zapadl do nějaké jámy, sakra. Jo, takhle vydávej bacha, tam zase není voda, jo, v té jámě. No, naštěstí tady není. Není? Tak to je ideálka, hele, ale já tady vidím ovce, já si myslím, že bychom je mohli jít zabít. Tak jo, jdem na ovce, jdem zabít pořádně ovce. Jo. Ty jsi tady dobrý. Přesně tak, běžím. Zabít ovečky. Ty jo, my jsme je, počkej, nezabíjej, my jsme je mohli ostříhat, tam je železo, nezabíjejem je. Tu budeme mít rychleji tu vlnu, tu budeme mít rychleji podle mě. Jo. Tak počkej, já tady rychle skočím, já už tady vytěžím pěkně tady toto železo. Tak, kolik potřebujeme na nůžky dvoje vlastně, že železa? Hele, tady je fakt, že jo, tady je voda, kámo, my budeme muset dávat úplného majzla na sebe. Au, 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 po mi tady střílí skeleton, pomoc, au! Kde jsi, kde jsi, kde jsi? Zabil jsem ho, ooo, mě z něho spadl luk, ale úplně rozbitý. Počkej, kámo, já chci tady získat ten čí, ale on je u vody, tyjo, já si musím fakt dát bacha, kámo. Nikdy, ty vole, další skeleton, jako, nikdy by mě nenapadlo, že budu mít v Minecraftu strach z vody, to je úplně to poslední, jako. Au, kámo, já mám dvě srdíčka, já mám dvě srdíčka. Já mám jenom ruku, au, já mám půl srdíčka, jo.
po srdíčka, kámo. Ať jde ke mně, ať tě nezabije hlavně. Dobrý, hele, já tady nevidím nic, prosím tě, zkus natěžit nějaký uhlí. Tady se hlavně bojím té vody, že jo, koukej na to prostě to. Stačí se to jenom dotknout. No právě, a seš úplně v pytli prostě. O, tady nějaká úplně obrovská kejvka. Fakt, tak tam se hnedka vydáme, akorát nám chce vypálit ještě nějaký ty. To máme tady takový problém. No. Můžeme skočit přímo dolů do té vody, protože by nás to zabilo. No právě, my se tam budeme muset prostě prokopat dolů. To bude o dost těžší, Hele, zkus získat prosím tě nějaký uhlí, ať si můžeme něčím vypálit ten iron, já tam nechci moc dávat dřevo do toho. Jo, jdu na to. Jo, já už tam mezi tím hodím ty irony a skočím tady rychle zabít nějakou krávičku rychle. Tady jsou nějaký krávy, tak je rovnou zabijem. Jak jsi tam mohl spadnout do vody, kámo? No každopádně, tady jsem si ještě všiml, že tady nám zbylo ještě nějaký dřevo. Takže ty, kolik mám toho dřeva, toho mám celkem dost. Teďka ta krávo rychle umře tady, bum. Tak hele, už jsem nám nazbíral 3 jídla, to je celkem... Koby dostat celkem nějaký fajn. Uhlí, když je tady úplně hrozně moc vody, je celkem těžký, takže... Ale já už mám uhlí, kámo, já už mám uhlí, jsme v pohodě. No dobrý, já už tady taky něco jsem našel. OK, paráda, tak když tak pak to zkusá do té furnejsky, já mezi tím udělám třeba i nějaký torčky, protože jak říkám, teďka mám dost dřeva, tak můžu udělat do styku, takže budeme mít torček až a můžeme jít prozkoumat teda konečně už tu kejvku. Tak, počkat, já nemám vlastně ty styky, takže uděláme to tak, no, myslím si, že tak to nějak, že to bude stačit, to craftím jak úplnej odsas, tyjo. Tak, bum, no, to mi stačí, hele, 36 torček, hele, už se nám začíná stmívat. Už se dal vypalovat, ale tak já to dám vypalit už teďka, protože už se nám stmívá, tak ať už máme aspoň co nejrychleji nějakou tu vlnu na ty ovce, protože potřebujeme 6 vlny, aby jsme měli vlastně na 2 postele. A hnedka se půjdeme vyspat, protože v noci radši fakt hrát nechci, protože bych akorát možná tak přehlídl nějakou vodu a tady je už je creeper spawnutý, tady už je creeper. Tak pojď creeper, já tě zabiju, hele. Tak. Už není takový problém, ty zombíci spíš ta voda, takže. No právě, to je. A teď si vím, že třeba budem stát někde na kraji a se střelí na skeleton a my bychom dopadli úplně normálně, akorát tam bude to, že jo, tam bude voda a my proto chcípnem. Paka zombík. Čekaj, já zkusím střelit lukem. Hlavně do té vody, takže to by bylo no, fakt problém. No, už se ten luk rozbil, to moc dlouho teda nevydrželo. Každopádně já už nám jdu ostříhat teda nějaký ty ovečky, hele, tady je jedna ovečka, tak ji šmiknem. Cože, mi padly 3 vlny z jedné ovce? Fakt? Jo. A z další mi padla jenom jedna. Dobrý. Jenom jedna mi padla teďka, ale tady už vidím další bílou ovečku, ještě potřebujeme poslední 2, no tak 2 už máme jisté, protože tady je několik ovcí, hele, no dobrý, máme to ještě, tady zkusím zabít tady k tuhle krávu, hele, pojď sem krávu, tak, je po ní, pěkně, tak, ještě tady zabiju nějaký prasátko. Tak, krása. No a myslím si, že teďka máme i docela dost jídla, no takže se za chvilku už vydáme teda do té jeskyně. Ale já bych tady mohl natěžit ještě nějaký kámen, ať máme druhou pec, protože ať už si můžeme vypíkat víc toho masa, ale teďka nám jdu udělat postele, no a jdeme se radši teda vyspat, protože přeci jenom nechceme tady umřít ještě na nějaký pitomý, wait, aha, nechceme tady umřít na nějaký pitomý zombíky, takže tady je tvoje postel, no a tady je moje postel, tak pojď spát rychle. Ty, kolikrát jsme tady umřeli už, to je úplně šílený s tou vodou teďka. Tak, teďka už tady máme krásně ráno. No, to se vypaluje celkem rychle, já to tam hodím už teďka rovnou. Já se úplně bojím, že najednou zapomenu, že ta voda vlastně nezabíjí a že do ní zase skočím. No, právě. Tyjo, tady to je ale obří kejvka, kámo, tak tam budou na 100% nějaký diamanty, si myslím, hele. Na 100% prostě. Se musím nějak obestavět, jo, to není jen tak. Mezekra. Ne, neumírej. Ne, já jsem jako nahoře naštěstí, jo. Ale ty bys měl itemy v pytli. Ale, jo, zabij ho tam a já nám udělám už teďka obou ironový krump, jo. Hele, jako máš tady ještě nějaký maso v tom, no a já si myslím, že by se mohli vzít sebou ten krafťák a že vezmeme tu pec, jak se to dopálí a jdeme to teda prozkoumat. Hele, já si myslím, že už se ti to jídlo tam vypalilo, takže já si vezmu zbytek těch koulů a já nám udělám torčky ještě další, ještě udělám tady víc styků, ať jich máme co nejvíc těch torček, tak... Bum, ještě jedny, tyjo, tak hop, tak, krása. No a myslím si, že máme dostatek torček, máme skoro stak torček, tak já nám to rozdělím na půl, hele, tak tady máš nějaký ty torčky. Děkuju, tak děkuju. A jdeme se teda rozhodně vydat už do té jeskyně, hele. Já si tady dám ten krumpáč, vezmeme toto sebou, postele tady můžeme nechat, kdybychom náhodou umřeli, tak ať se tady spawneme, no a teďka to bude fakt zajímavé, protože nesmíme spánu tady do té vody, hele. Takže dávej bacha. No tak to vůbec nedělej, protože jakmile tam spadne jeden z nás, tak jsem úplně v pytli, jo. Protože naše itemy všechny budou k ničemu, jo, to ti říkám na rovinu. Já se zkusím tady trošku dál prokopat. Hop, jako kopat pod sebe se nemá, ale teďka je to v pohodě, teďka je to safe zatím, jo. Tady skočím, už tady slyším nějaký zombiska, hele.
Jako nepřál bych si, aby mě zhodili do té vody. To není už, že zombíci tě zhodí do lávy, ale do vody, hele. No právě, teďka. Ty ho dost těšíš, jo, takže. Tady tahle velká kývka, koukej. Tam jsou mineshafty, tam rozhodně najdeme diamanty. Tak pojďme pomaličku dolů, já nám tady udělám takovéhle menší schody, že co? Musím ještě tady pořádně slézt, ty věci. No právě, ježiš, po mi střílí skeleton. Už tam běžím, můžu pomoct. Tak, ten hodně rychle umře, jo. Já si beru toho skeletona a bacha, tu je voda, jo, pod tím, bacha, tu je voda, jo. Nezapomínejme na to, jo. To je nebezpečný. Další, hele, zlato nějaký, hele, hlavně je ten zombík tě nezhodí do vody. Hej, myslíš, že kdyby zombík spadl do vody, takže nás to zabije? Ne, dobrý, hele, ale on je ve vodě. Tak to bacha, tak to hodně velkého nezabije. Nás to zabíjan, jeho ne, to je nefér. To je hodně nefér teda. A i třeba bacha na rohy, protože za rohem tady bude třeba voda a ty jenom trošičku se namočíš a jsi úplně v pytli. Tady jsou irony, nice. Nice, já taky mám nějaký irony. Tak to se na... Ježíš, tady je voda, kámo. To je normálně jak... No, tady je zombie, tady je ten malý zombie. Prosím tě, neumřít. Dáš ho? Dobrý, mám hodně HPček, takže to dám. Jo, dobrý. Je za tebou. Ty malý zombíky. Aha, jich je tady docela dost těch monster. Jo, počkat, lepší je, lepší kužat se kill, nebo ne? Je toho zabiju rychle? Tak. Co umřel, je tady ještě jeden bacha. Ježíš, tady je strašně moc. Tak dobrý, kámo. To už zabiješ. On je kámo, hrozně malej, to mi neříkej, že tady není někde spawner. Že kolik těch zombíků tady chodí? Au. Dobrý, já se půjdu, mě padlo iron. Jo, podívej se, jestli tady nejsou nějaký diamanty, já bych chtěl třeba najít nějakou čestku. Lapis zesuly, tady je nějaká voda a láva. Teďka po mně střílí tady kostlivec, takže. Sakra, já tady mám Endermana. Dobrý. Kámo, mě zabije Enderman! No, tak, teďka to tady budu muset úplně nějak prosprintovat, teďka si zahraju trošku na Dreama. Tak, rychle, pomoc, Alexi, kde jsi? Já nemůžu najít, počkej. Já nevidím tvůj nick, já nevím, kde jsme šli už. Je štrga láva. Ježíš, tady jsou tak tři creepři. Vybouchni. Tak, pěkně. Já už je taky vidím. Rychle, já jsem tam někdy umřel. Jo, já jsem procházel někde tudyma. Jo, tady jsou moje věci. Dobrý, tebe jsem ho. A je tu ten Enderman. Nesmím se na něho dívat. Nesmím se na něho za žádnou cenu podívat. Ještě nějaký dobrý věci? Sakra, já jsem našel spawner, kámo. No tak aspoň, že tak. No to není aspoň, že tak, to je právě, že na nic. Bo tam jsou takový ti zlí pavouci, že jo? Tak já jdu zkusit zabít. Hop, tak jo. Já jsem tady zničil spawner teďka. Tak ještě tak zabiju. Jau, oni dávají poison. Au. Ty běžím za tebou. Dobrý. Já vůbec nevím, kde jsi byl. Ne. Cože? Ty jsi spadl do vody? Nespadl, ne vůbec. Ne vůbec, a proto jsme umřeli oba, já jsem toho pavouka zabil. Nekecej prosím tě, vestek si umřel na toho pavouka, já ti vůbec nevěřím. Ale i kdybych umřel na pavouka, tak nás to nezabije oba, co lžeš? Pojď tam zpátky, ne. Musím získat nějaké naše ty věci, hele. Jo, já rád, ale vůbec nevím, kde to přesně bylo, sakra. No já si to jakž takž pamatuju naštěstí, hele. Tady máme tak pěkně postavený. Dobrý, hele, tak uhni zombisko, tak bum, hlavně nespadni do vody, jo. Hlavně nepadej do vody. No, protože to by sem byli úplně v pytli už. Au, mi tady něco za... Ty jsi zase spadl do vody? Nespadl. Tak, a teďka prostě běž rovně, běžíme prostě rovně. Ježíš, kolik tu je těch skeletonů? Běž rovně furt. Tady, já už jdu ke svým věcem, protože já jsem byl u toho spawneru, hele. Ale kurník, sakra, kurima se tam jde? Pomoc, já už si to nepamatuju. Je tady nějaký pavouk, ne sakra, kurník. Jo, já jsem to našel, ty svoje věci, já jsem našel svoje věci krásně tady. Ještě ne, bohužel. Dobrý, já jsem v pohodě. No já mám takový pocit, že my jsme úplně nubáci, my se nedostaneme ani do toho nédru. Já vůbec nevím, kde jsou ty moje věci, já jsem to úplně ztratil, sakra. No to je blbý kde celkem. Bylo? Tady to bylo. Jako, možná, že kdybych si tady vypekl nějaký iron, tak že bych měl aspoň nějaký armor, takže já to asi jdu teďka udělat. Mě teďka nespnu do vody, protože tady je hrozně od vody. Ale já jsem tady kousek u tebe, jo, jenom ať víš. Tak já se snažím nějak přeskočit tady tu vodu a vůbec se mi to nedaří. OK, ale já si myslím, že bychom si měli udělat rozhodně irony, protože s ironama aspoň pak máme brnění a máme větší šanci pozabíjet ty moby. Tak teďka jsem se fakt extrémně lekl. Nesmím pokazit. Ne, nepokazil, dobrý. A tady je taky nějaká roklet, jo. Tady je ten Enderman pitomej, já radši se na něho ani nekoukám, jo. Ale bacha na tu vodu, kámo, co děláš? Asi dávám právě pozor, já tady mám věci, víš? Počkej, tam ti nateče ta voda, ne? Máš je? Všechny? Ne, dobrý. Všechny ne. Skeleton! Já vůbec nemám ani meš. Dobrý, je mrtvej, hele, zabil jsem ho, v pohodě. Tady creep. Bacha! Zkus ho nějak zabít, počkej. Dobrý, teďka je v pasti. Tyjo, láva!
Kolik? Tady je skeleton, bacha, skeleton, metka na levo. Tady by mohly být nějaký diamanty. Další creeper, další bacha. No se krávám jenom. No dobrý, jo. Úplně skeleton. Hlavně neumři, jo, kámo, protože jak spadneš do vody, tak mám v pytli věci, bo já jsem tady u lávy. Budu se snažit teďka, už jsem poučený, už určitě do vody nespadnu. Dobrý, ale jako to už se myslím, že nám problém nedělá, teďka už jde prostě jenom o to, že tu je to fakt jako strašně těžký v té kejvce, jo. To je fakt jako hodně hrozný těžký. No, sakra, sakra. Po mně střílí skeleton a hnedka naproti mě je voda, takže teďka jsem docela jako v pasti, ale může se mi to povede nějak odtud dostat se. Já věřím, že to zvládneš, ale. To je hodně těžký, no. Prý tady na mě jde nějaký zombík. Ale pavoučku nech mě bejt. Ježišmarja, ať tady mi spadnu do té lávy. To bylo hodně blbý. Teďka jsem docela jako v pasti, no. Já jsem... Počkej. Tu je skeleton! Tak tady v lávě, dobrý, hele. Sakra, ne, jo. Mě došel meč! Tu je láva, pomoc! Ne, já umřu, ne, já jsem chcípl. Já si myslím, že bychom to tady mohli ukončit, protože tohle je fakt těžký ještě k tomu s tou vodou, no. No dobrý, hele. Takže lidi, já doufám, že se vám tady tohleto video líbilo. Pokud se vám líbilo, rozhodně tady za nechejte like, pokud tady bude 5000 lajků, no tak natočíme s Helixem další super video z Minecraftu, že jo, Helixy? No přesně tak. No a taky nezapomeňte dát odběr, ať máme co nejdřív 200 000 odběratelů. Ještě na závěr videa bych chtěl poděkovat všem členům, kteří se koupili moje členství, doufám, že jste spokojení s výhodami za členství. No a vy, pokud ho nemáte, tak neváhejte a kupte si ho, má to fakt super výhody a odznaky. A stačí kliknout na tlačítko připojit se, vedle tlačítka odebírat nebo v popisku máte odkaz na staňte se členem tohoto kanálu. No nic, dneska ve videu tady se mnou byl Helix, odkaz na jeho kanál máte v popisku, točí taky takovýhle super videa jak já, takže rozhodně mrkněte. No nebudu teda zdržovat, mějte se krásně a zatím čau čau. Mus.